preferred you all. Well, yeah, we wouldn't have seen you till later on. Yeah, exactly, yeah. And the lights are just sort of right. What do you think you've got to see this thing here? Mob sauce! Mob sauce, my dear. Only thing that the rest is for you. Thank you.
Thank you.
vysvětlí, jaký má funkční příplatek ten tej baretke, čo má ten šílec. Ten není označený. To bude asi majitel firmy. Ahoj. Thank you.
Oh.
Co mě pohybuje? Je to pak jako by se měl trošku z toho jako najít jako, a to by to bylo vždy, když to bylo vždy. Thank you.